Prokázala se nemoc COVID-19 u vás nebo u někoho z vaší domácnosti? Pak dodržujte následující pravidla. Je-li to možné, vyhraďte jednu místnost pro nemocného a důkladně ji větrejte. Vyhraďte nemocnému osobní ručníky, útěrky a ložní prádlo. Použije-li nemocný toaletu, koupelnu nebo kuchyň, je nutné místnost vydezinfikovat. Při dezinfekci použijte ochranné rukavice. Použité prádlo nemocného skladujte v igelitových pytlích. Prádlo vyperte nejméně na 60, lépe na 90 stupňů a vyžehlete. S použitým prádlem manipulujte v rukavicích a ideálně v plastové zástěře. Zástěru i okolí pračky poté vydezinfikujte. Vytvořte speciální odpadkový koš pro nemocného a plný igelitový pytel s odpadky vložte vždy ještě do druhého pytle. RBP Zdravotní pojišťovna. Myslíme na vaše zdraví.